moje potěšení, na moje chodění, nečekaj sám. Tož vás vítáme v vytvořené hodě na Hodách a teď se seřadíme s průvodem se všema krojovanýma a budeme pro stárka. Jdeme, jdeme, horníčka. Ani větru. U Moravčíchů žili byli bratři tři. Jeden se oženil, druhý už stárek byl, ale ten třetí, ten by se nám na stárka hodil. Vysoký je skoro jak táto Vájka, to jistě ocení Chasa a jeho letošní stárka. Tož vidí stárku, vidí ven, ať může začít, hodový den. Vypláš. Otevřeš si sám. Co to tady je? Všechny vás vítám. Stárek nejsou, ale možná se u nás nějaký najde. Jinak jak se říká, hody jsou, byli a budou, tož vítajte letos u Moravčíků. Vyzkoušám znova. Mávo! Stárku, vyjdi! Tož, jak jsou veliký, tak jsou teďka i malý, když to vidí. Tož teda vítajte, Chaso, muziko, místní a i přespolní. Jsou velice rád, když vidím, jak se nám to před barákem krojovaným a plní. My tady ve Tvarošce zakládáme si velice na udržování každoroční hodové tradice. A i když je vás tady dneska na mě trošku moc, nevadí. U Moravčíku je totiž každý zvaný host. A tak pojďme si připít a něco dobrého k snědku dát. Ať se všichni společně můžeme k bedravom pro stárku vydat. Došli pro Lhotského stárka. Teďka si připijeme a vyrazíme všichni společně pro stárku. A tohle je náš první den. Jaho, jaho, já, svoboda. Když jsou hody ve Tvarošce, platí jedna tradice. Nalévá se po pohárku, když je ruka na klice. Ani tady u bedravů nebývá to jinačí. S pohárkem, ale chceme aj stárku, samotný nám nestačí. Teď ale vážně, stárečko, to snad musíš cítit aj po čuchu. Čeká tu na tebe celá dědina, nenechávaj nás o suchu. Stárko! Thank you.
Tato, nížní, konec horní, aj dolní, a aj vy přespolní. Vítaj aj ty, Stárku, máš pro mě tu gořálku? Bez ní mě tatíček nedají, inčímu Stárkovi mě nechají. Usadne. Teď ale povážnu. Našli jste kus světa, čepení mě pořád kvétá, tak pojďme rychle pro to právo, než mě čepení uvadne a slunečko nám zapadne. Tož Stárku, pojďme si připit na ty naše hody. Muziko, zahraj nám jednu pro Stárku a a já počem a nalíkám venku. Hej, pojď do šenku, ženo má, hej, však nespadne komora. Zaverbujeme, zatancujeme, potom bude plakat oba dva. Tož před chvilku došli jsme pro Stárku. Teď si dáme s bývalýma Stárkama po pohárku a pro právo společně průvodem se vydáme a u pana faráře o požehnání asi požádáme. Jo. Po roce opět přišli jsme k obci. O hodové právo paní starostku prosit. Za celou chasu ruku do ohně dám a se stárečků o právo řádně se postarám. Chaso, vy všecí, nezapomeňte doma poděkovat rodičům velice, protože hlavně díky ním můžeme udržovat hodové tradice. A teď poprosíme paní starostku, ať nám právo vydá. A hody si užijem, jak zvykem bývá. Vítám vás, milá chaso, vítejte místní a i hosté. Přišli jste pro právo hodové, je to prosté. Děkuju, že jdete na obec Slavíka zatančit a zaspívat píseň. V té chvíli náš svět na chvíli zastaví se. Rok se s rokem zešel, už je to tas. Už tu máme všech hoťanů nejmilejší čas. Kroje jsme po roce zase nažehlili a něco pěkného pro vás připravili.
Přišli jste na místo, jakého jinde není. Nabízí se tu všecko pro vaše potěšení. Tady u obce se lidem představíte, právové zhody si vyřídíte. V kostele se k Pánu Bohu pomodlíte, na své předky pomyslíte, u studny se osvěžíte, na plácku si zatančíte, v bufetu se občerstvíte a nekeří si pod lipami aj pospíte. Ale zítra na krásnou muši všetci zase zamíříte. Chasa omládla, to je panečku dárek. Kéž ní je časem řada nových stárků a stárek. Užijte si hodu a zapojte celou rodinu. Ať máme dneska veselou celou dědinu. Do kopce s písničku a z kopce s tanečkem, stárečku vytočit pod majku s věnečkem, práva se nevzdat na minutu jedinu a u toho zajuchat před celou dědinu. A roztancovat všechny maminky a tetičky, které vám vázali hodové mašličky. Těžký úkol stárky nemusí mučit, když mají od koho zaučit. Příklad v rodinách mají a sourozenci jim cené rady dají. Že, Prokope? A u Sáry? Vaše nadšení nás všechny spojuje. Tak pojďme hodovat, ať se dědina raduje. Tady ho máš, ať ti nezlomí vás. Chaso, číslo hody! Veselé! Číslo dluhý! Kuželovský stárek dorubal hájek. Dorubal dosekal šarmíčo hájek. Dorubal dosekal šarmíčo hájek. Kuželovský stárku nerubaj hájek. Šmarnížo hajku, nerubaj, nesekaj, šmarnížo hajku. Stárečku jsem si vyzvedl, čil už aj právo, a teď už si jenom hody užijem, tak jak je zdrávo. Zpívat tvou píseň zas, co
skončila mše svatá. My se půjdeme z chasu vyfotit před obec a povalíme obejít celou dědinu a večer se uvidíme na zábavě. Tak zatím čau. Jsem tady svého kámoša z dětství, takového náhodného kolemdoucího, který by chtěl jakože do videa něco říct. Tak hluky, prosím. Já jenom chci říct, že jsme právě obešli první pětinu dědiny a ještě nás čeká zbytek. Čtyři pětiny. Je to strašně náročné. Jak fyzicky, tak i psychicky. Což vám Stárek může potvrdit. Děkujeme. Thank you.
šli na dolní konec, ušli jsme všechny naše boty, už nemáme ani prst na noze. Všechny nám upadaly po té cestě předaleké, ale stále máme chuť tancovat. A káčátka jsme zatančili a kameraman fandí Bostonu. Poseděli jsme u stárky, popili dobrého vínka, pobačovali. A tak no. A tak. A tak. A tak. A tak. Nadešla Janíčka.
jsme dotančili naše večerní pásmo a zdalo by se být, že je vše u konce, ale není tomu tak, protože ještě z celou chasu a z celou vidínu budeme zpívat až... A tancovat až do bílého rána. A závěrem děkujeme všem, že se s náma prožili tenhle horový víkend a budeme se na vás těšit zase příští rok. Čau. Vítáme vás v průvodu na horách v Vytvražené hotě. Nyní provedeme rozhovor se účinkujícími. Takže, pane Bedrava, jak se cítíte v letošním průvodu? Já ani nevím. Neví? A co na to řekne náš Stárek? Starku, tady asi blbé kuři. Jak se cítíš momentálně? Popiš nám své pocity, emoce, zaznamenej na kameru. Já se cítím výborně, tě surážně. Loňský Stárek tak krásně vyzvedl. A předloňský Stárek, když půjde do záběru, on je trošku kaša blato, ale on se ukáže. Hej, obnovu, že je neupravený, ale to nevadí. Takže upravte ho, ne, nemluvíte. Maskérky, pojďte mě upravit, až trošku vypadám. A jinak průvod pokračuje podle plánu, míříme na horní konec, bývá nám asi posledních 200 metrů dědiny a poté se převracíme na tu, to nemůžu říct, ale na tu oblíbenější část. Která je dolní konec. Tam vypíjí, a tam nedávej, to nedávej. Jinak, každopádně na Starkovi můžete vidět, jak potí radost, potí radost. Ale nám to nevadí, protože jsme srdcaři a hody si tady užíváme za jakékoliv počasí. A kdyby pršalo nebo hromy blesky byly, tak jsou mokrý furt stejně. Tak tady furt budem a budem pít. Je to tak. Ahoj, já jsem Bača a už mám natroubeno.